koukneme na Adélku, má tady rychlá hotovka pro přítele, pokec o tom, co je nové. Pohodlně se usaď, video za chvíli začíná. Tady to má vygenerovaný od Gemini, tady vidím ten Gemini, kam ona dala konec videa na začátek a začátek videa na konec. Takže ahojky lidičky, já vás vítám u nového videa. To video nebude tak dlouhé, jak jste u mě zvyklí. Má 10 minut, to je poměrně dlouhý. Nebudu to moc okecávat, jenom jsem vám chtěla ukázat, protože já jsem přemýšlela, co mému příteli udělám, protože už je hodně hodin. Co mu udělám k obědu rychlého, aby se napapal, protože měl hlad. Jo, jenomže nám se prostě nechce jíst furt hranolky. A jinou přílohu k tomu doma nemáme. Tak si vzal 2 rohlíky a udělala se vodňanské kuře, vždy čerstvě, vždy chutné. A Holandský řízek, smažený se sýrem. 400. Dobře, tenhle si občas taky dávám, když se mi fakt s ničím nechce srát, tak dojdu prostě tady do koupu, vemu si to a jebu to. Ale většinou se snažím vařit jako normálně sám, prostě něco normálního. No, třeba bolognese, dneska jsem si dělal tarhoniu s kuřecím a se zeleninou. Takže jako snažím se vařit tak jako normálně. Jako samozřejmě dám si občas hotovky, ale ne, že by to bylo jako pravidelné jídlo. Tak 4 kusy, takže každý má 2 kousky. Takhle to vypadá to balení. No já dokážu sníst 4 na jednou, ale dávám si většinou 2 kousky. Na jedno jídlo. Když mám hlad, tak 3. Jo, a my jsme to dělali v té... A někdy si je dávám i jako samotný, jo? Že já si dám jenom prostě ty řízky, mě to stačí. No ale jako většinou si k tomu dělám hranolky nebo krokety si koupím občas, protože ty neumím domácí, co jako hranolky, americký brambory si udělám sám, ale kroket jsem ještě neskoušel. V horkovzdušné troubě jsme to dělali, prostě v protože my máme normální troubu, máme horkovzdušnou troubu a dělali jsme to v té horkovzdušné troubě. Takže jsme to dali na... Já vám to hned řeknu. Adélo, víš o tom, že to máš napsaný tady. Ona to hledá tady. Přitom to máš tady. OK? Já vám to hned řeknu. Návod k použití. Před přípravou vyndejte ze sáčku. Horkozdušná trouba, nerozmražené pečeme v proudu horkého vzduchu při teplotě 200 a nastavit na 12 až 14 minut. Takže jsme to udělali v horkozdušné troubě. Tak to vypadá. No dobrý, stačilo říct, udělali jsme to v horkovzdušné troubě. My máme já nevím, jestli to je horkovzdušná trouba, ale aspoň já tomu říkám horkovzdušná fritéza. Protože to vypadá jak friťák, ale je to jenom horkovzdušný friťák. Ale normálně na 200, dělal jsem to plus minus, 4 hodiny, hotovo. Máš to vyřešený, nemáš tady prostě zbytečný tady skoro minutový segment o tom, kdy čteš, jak dlouho si to vařil. A já vám to jenom ukážu v rychlosti, jak to vypadá, protože pak to půjdu dát do kuchyně na talíř a půjdu se taky najíst, protože já to řeknu na rovinu, musím začít pořádně jíst. Takhle to vypadá, tady tím jsem to nabírala, takhle to vypadá. Ale tím, že budeš jíst sračky, já vím, že ona chce přibrat, ona to říkala, ale tím, že bude jíst sračky, jenom nepřibere. Ona musí mít vyváženou stravu a jako samozřejmě dopovat tam nějaký srance, jo, ale zase nepravidelně. Ono to chce, ona ta Adéla má tak zničený to tělo, že prostě to nepůjde opravit a vůbec se nebavím o tom, že to nabírá tou vařečkou. Vypadá ty řízky. No, holanďáky, no. Vypadají ty řízky opravdu... Já je znám, občas si je dávám. Lákavě. Je to krásně. Jako, teď na ně mám fakt chuť, jako, jo. Teď je, dámy pánové, vy to teď uvidíte, je 11:45 a já na ně mám fakt jako chuť, jo. Já bych se normálně udělal i teď a měl bych to na háku, jako. Strašně krásně to voní.
Takhle ty řízečky vypadají. Adelo, my je vidíme. Nemusíš mi je vecpat až do krku. Což cokoliv spát do krku v souvislosti s tebou zní strašně. A to jsem dělala k obědu, aby měl Láďa rychlé jídlo, protože měl hlad. Takže asi tak. Zase budete mít keci, že ty vaříš pořád jenom polotovary a tohle. Ale jak by řekl Láďa, kdo se vám tady v té domácnosti bude vařit s náročným jídlem, který se vaří půl hodiny, hodinu, 2 hodiny, 3 hodiny. Tady v No, té jasně. domácnosti se vám nikdo s tím vařit a štvát Takže budete jíst sračky místo toho, abyste jedli normální jako stravu. Jo. nebude. To vám říkám prostě na rovinu. Ale hele, já třeba, když si udělám to jako svým způsobem domácí jídlo, tak já z toho mám třeba jako mám z toho lepší feeling, když to s ním, než tady z těch jako hotovek, víš co. Zasytí mě to na díl, chutná mi to víc, nevím, přijde mi to takový šťavňatější, lepší, ta domácí strava, než tady to ohřejvání, protože ona nevaří, ona ohřejvá. A jako, nevím, já bych nedokázal žít jenom o tom. Jsem otevřela mrazák a přemýšlela jsem, co bych Láďovi tak udělala. A řekla jsem si, hele, máme ještě ty holandský řízky se sýrem, tak ti udělám ty řízky. Dobrý, tak co kdyby si třeba měla v mrazáku mletý, rozmrazila ho? Nevím, jak se dělají holanďáky, OK? Možná říkám blbost, nedělají se vůbec třeba z mletýho, ale vzala sejra, udělala holanďák, našla si recept. Dneska je taková výhoda, že máme recepty po internetu a jsou i snadný recepty. Jsou jídla, který já jsem nevěděl, že umím uvařit, jako třeba pepřová omáčka s panenkou. A díky receptu jsem se to naučil. Bolognézu jsem okoukal od svý ségry a dělám ji od té doby úplně stejně. Tarhoňu taky. Omáčky jsem se naučil. Učím se ty jídla postupně. Třeba nedávno jsem zkoušel poprvé palačinky, asi předevčírem. OK, v 17 poprvé jsem zkoušel palačinky a já jsem na ně byl hrdý prostě. Jo. A mně to přijde prostě takový jako, proč nevyužít těch receptů, který máme dneska přístupný, když je to tak jednoduchý dneska vařit. Řízky. Láďa teďka kouká v kuchyni na film, tam máme puštěný, takže se půjdu s ním koukat. Televize v kuchyni? Já se tady jenom vemu takhle v okno, ať kouknu na fotbálek. Budu se napapat. Dneska jsme se vyspinkali krásně. Ráno se mi vůbec nechtělo stávat, protože v noci mi vůbec nešlo usnout. Musela jsem řešit něco na telefonu, takže jsem vůbec nemohla usnout. Jo. Takže asi tak. A jinak lidičky, jak se mě ptáte na ten PayPal, prosím vás, já sice účet na PayPalu mám, ale musela jsem to zboží dát pryč, protože výrobky... Na PayPalu. Adelo, víš, co je PayPal? PayPal je účet jako na já nevím, jestli jako, no není to platební brána, ale to je jako na placení, to není k tomu, abys tam prodávala věci. Systému nemůžu na Vintendu, já jsem to řekla. Tak na PayPalu, na Vintendu nebo na Vintendu. A Nintendo, jak to tady psala Andrea, Nintendo je mladší bratr Nintendo, tak asi ano. Špatně. Já sice účet na Vintendu mám. Mám svůj prodejní účet na Vintendu. Je to Vinted. No, Vinted. Prostě to je tak složitý. Ale zboží prostě z Temu nemůžu na Vintendu prodávat, tak jsem to musela to zboží z Vintendu dát pryč a kdo by chtěl, jak jsem ukazovala ty
mikrofony na natáčení. Ukazovala jsem tam i ten, s kterým natáčím videa. Jo, takhle má tu nabíjecí krabičku. Takhle vlastně máte 2 mikrofony, máte to, co se připojí do Androidu. Můžete natáčet, máte k tomu i 2 chlupátka, já vám čekejte. Máte tady v tom balení je kabel na nabíjení, máte v tom i 2 ty chlupátka, co mám já tady. No, ty kočky, Jo, no. a když nechcete ty chlupátka, když je nepotřebujete ven na natáčení, tak tam je i takovýhle malinkatý chlupátko. No a já tadyhle Myslíš chlupátko? Já to teď sundám ze svýho mikrofonu. Myslíš jako tady to? Tady to je... Já to mám na mikrofonu normálně, ale je to na to, aby jako takový ty slovo jako š, č, ř, myslím, na takovýhle ty, aby to nedopadalo na ten mikrofon, nejsem si tím jistý, ale ty chlupátka jsou podle mě něco jiného, a nebo ty kočky. Ale napište mi do komentářů, já se nevyznám do zvuku, jak nedělám mirl, tak mě ty mikrofony vůbec nezajímají. ten mikrofon, Tyhle, pak ještě tam ty 2 mikrofony, jak jsem ukazovala, a ty chlupátka k tomu. Tak normálně to mám, normálně to prodávám, akorát to neprodávám, že už to nemám na Vintendu, ale musíte mi napsat na Messenger, na Instagram, na TikTok, že o to máte zájem. Jo, já si někoho slušného vyberu, kdo opravdu to využije na natáčení videí na YouTube. Je to spíš Prodej to komukoliv, kdo ti zaplatí. než na streamování. Je to spíš fakt pro člověka, který chce být YouTuber, chce natáčet aktivně videa na YouTube, chce, aby Jako, hele, já bych tady ten mikrofon asi nevyužil, prostě já bych se bál tohoto připojit do telefonu. mu ten YouTube vydělával. Jo, No, takže to není tvůj případ, takže proč ho máš? on nemá na oblečení žádný mikrofon na natáčení, tak prodávám, říkám, jak tadyhle ten mikrofon, co mám já, a jsem s ním fakt spokojená, tak ještě tam ty, co jsem ukazovala, ty mikrofony na natáčení. A plus prodávám tadyhle ty chlupátka, v balení jsou 4, takže kdo by měl zájem, opakuji, pište mi na WhatsApp, Neříkala před chvílou 2? kdo máte moje číslo, pište mi na Messenger, pište mi na Instagram, pište mi na TikTok. Já si ty vaše zprávy čtu, přečtu si ty vaše zprávy. Dobře, Adélko, takže když ti napíšu s tím, že tě mám hrozně moc rád a chci od tebe rozhovor, tak mi taky odpovíš, nebo? Tak tam je i tak ještě tam ty, co jsem ukazovala, ty mikrofony na natáčení. Protože pokud jo, tak dáme. Hele, já tě vemu do rozhovoru, můžeš jít i s Ládíkem, dáme call, dáme rozhovor na já nemůžu streamovat na TikTok, no tak je to Dobré, hoďte mi followy na TikTok, ať můžeme streamovat s Adélkou, prostě dáme spolu stream a já jí řeknu, proč je tak blbá. A plus prodávám tadyhle ty chlupátka, v balení jsou 4. Kdo má to? Já si ty vaše zprávy čtu, YouTuber, potřebuje, kdo opravdu fakt stojí o ty mikrofony, chce začít natáčet kvalitní tvorbu To není tvůj případ. na YouTube, chce se živit jako YouTuber, potřebuje To není tvůj případ. mikrofon na oblečení, aby mohl natáčet doma, venku, jo. Když seš doma, můžeš natáčet na mikrofon z telefonu. A jako mně osobně přijde, že můj mikrofon z mýho telefonu je kvalitnější než z toho tvýho mikrofonu. Takže se mi ozvěte, já si to přečtu, vyberu někoho a No to už domluvíme říkáš se, po druhý. dáte mi adresu a já vám ten mikrofon nebo ty chlupátka nebo tam ty mikrofony pošlu poštou. Akorát počítejte s tím, že k tomu bude plus, jako bude to za cenu, za kterou to Láďa koupil na Temu, ale plus já do toho budu započítávat ještě poštovné. Jo, to jsem viděl, no, na Vintendu, jak říkáš. Tam byla nějaká přirážka, ne? Myslím, jestli jsem koukal správně. Protože poštovné taky něco stojí, jo? To Takže jasný, asi jo. tak. No nic, já to nebudu už okecávat, jdu se napapat. Jo,
jsem ráda, že na tom novém telefonu už mi funguje ten TikTok stream. Včera už mi to fungovalo normálně. Takže normálně dál budou na TikToku streamy. Jo. To je ten Samsung, viď? Od Ládi. Takže tak. Ten mobil, protože já mám prostě strach skrz ten Vivo, jestli opravdu, jak jsou ty keci na internetu, jestli opravdu není napíchnutý. Fakt mám z Reálně to zmínila jenom Vladě na videu, nikdo jiný. toho obrovský strach a proto jsem ten telefon vypla, uklidila do šuplíku a bude prostě vypnutý, aby se do toho telefonu, do těch dat a všechno nemohl vůbec nikdo dostat. A co když je napíchlej ten Láďův? Takže By the way, mě děsí to, že už mám jako dvojnásobek jejího videa. asi tak. Přeju vám krásnou středu. Doufám, že jste to přežili v práci, nebo Ne. až půjdete do práce, že to zvládnete. Mějte Určitě. krásný den, dneska je hezky venku. Ne jak včera, jak furt pršelo. Jako bylo to super, že pršelo, protože nebylo takový vedro. Já doufám, že dneska k večeru taky sprchne. Já si jdu napapat, jdu si užívat film, jdu si užívat hlavně svého přítele, protože musím říct, že mám vážně skvělýho přítele. Můžete si hejtři říkat keci, jaký chcete, ale to si říkala pořád, že jsi Jo, to si říkala pořád, no přesně teď jsem to chtěl říct. šťastná, že jsi spokojená, že nikoho jiného nechceš, ale já opravdu už nikoho jiného nechci, já chci jenom Láďu.